Čau, já vás zdravím u dalšího videa a dneska je to ta ukázka té věže, jak jsem říkal, že ji dodělám. Můžu? Tak ukáž. Tak tady, kdo chodí, tak je nejlepší. Takže máme ji dostavenou, tady je taky Kuba. A jsme tady, ukáž. Jenom ukázka, já vám, počkej, tady se vejde. Toč a budu to otáčet. Takhle, tak. Vidíte, tuto jsme vlastně měli, i tuto, ale tuto jsme museli dodělávat s rodičema, no s babičkou, no s dědečkem. Takhle to vypadá. Ukaž, tak si zkusím kameru. No, takhle. Když se dám k tomu tu ruku, ještě mi dej tam ruku k tomu. Takhle. No. Boku. A mně se nevejde skoro do police. Já vám ukážu police, kam se mi vejde, jo? Takže jsem u police. Koukejte, jo. Dám to sem. A ani o milimetr. O milimetr. Ale tady je ještě jakoby vyšší. A tam se to vejde. Kam nevejde? Jen tak. Když se podíváte, koukejte lidi. No, oni to vidí. Ale takhle, koukejte, když to dám třeba na to. Tak se to nevejde. Jinak tady máme další chalupu, další, tuto jsem dodělala, tam nedrží střecha. No, kamo. No, takový držím v ruce. Je docela velká. A já si myslím, že by to bylo všechno. Dejte like, odběr, sdílejte, ať to vidí co nejvíc lidí. Pokud jste byli zvědaví, tak tady to máte a uvidíme se u dalších videí. A koukejte na kanál Jakub Weber. Koukejte na jeho kanál, takže čau. Čau.